Zdravím vás, moji kočičí přátelé. Dnes vám budu vyprávět jeden příběh. K jednomu člověku se cestou přidal anděl, který na sebe vzal podobu poutníka. Cestou si povídali, až se přiblížil večer. Zaklepali proto na dveře jednoho domu u cesty a požádali o přístřeší na noc. Domácí, ač rozhodně netrpěli nedostatkem místa ani jídla, jim odmítali pomoc, až když se najednou rozpršelo, přece jen je pustili na noc do sklepení. Když se uložili ke spánku, tak ještě anděl vzal bláto a kamení a zazděl prasklinu, která byla na jedné zdi v místnosti, kde nocovali. Ráno se opět vydali na cestu. Šli celý den, až se opět přiblížil večer. Přišli k malému domku, kde žila velká, ale chudá rodina. Moc toho neměli. Jen krávu a pár slepic. Kousek pole u chalupy. Poutníci zaklepali a požádali o přístřeší na noc. Domácí je vlídně přijali, dali jim najíst z toho, co sami měli, a uložili je do pokoje. Sami se uskromnili s dětmi v druhé místnosti domu. V noci procitl muž, kterému se anděl přidal, a viděl jej zase jako poutníka v jakési světle modré záři, jako by s někým mluvil, ale hned zase zaspal. Ráno, když všichni vstali, zjistili, že domácím v noci uhynula kráva. Ti z toho byli velmi smutní, protože jim dávala obživu. Poutníci se rozloučili a ještě nějakou dobu pokračovali ve společné cestě. Když se na rozcestí loučili, nechal se anděl poznat. Tu se jej zeptal muž: ty jsi anděl? Se jen tak díváš na tu nespravedlnost. Jakou nespravedlnost, zeptat se anděl? Muž říkal anděli: když jsme první noc spali u těch boháčů, kteří nám nedali ani najíst, a dali nás spát pouze do sklepa, ještě si jim opravil zeď. Když jsme další den nocovali u těch chudých lidí, vůbec si jim nepomohl a ještě si dopustil, aby jim do rána pošla kráva, která jim dávala obživu. Tak kde je ta nebeská spravedlnost? Anděl se pousmál a řekl: věci někdy nejsou takové, jaké se mohou na první pohled zdát. Když jsme první noc nocovali ve sklepení těch boháčů, viděl jsem, že za prasklinou zdi se skrývá obrovský poklad, který tam zanechali předchozí majitelé. Protože tihle lakomí lidé o něm nevěděli, zazděl jsem tu prasklinu, aby nepadl do rukou těchto lidí. Druhý den, když jsme nocovali u chudých lidí, v noci si přišla smrt pro jejich maminku a manželku. Věděl jsem, že pokud by si smrt vzala, život tatínka s dětmi by byl ještě daleko těžší. Proto jsem přemluvil smrt, aby si náhradou za ní vzala život jejich krávy. Tak vidíte, moji kočičí přátelé. Věci se někdy zdají na první pohled úplně jiné, než ve skutečnosti jsou. My kočky to máme jednoduché. Vidíme myš, tak si s ní pohrajeme a buď to ji necháme, nebo sežereme. Váš svět je složitější. Útočí na vás média se všech stran. Na vašich Facebookích a jiných aplikacích se může mnohdy zdát, že někdo jiný si žije daleko lepším životem, že má všechno, po čem může na tomto světě toužit, a že je šťastný. Šťastnější než vy. Ale ve většině případů je to tak, jak v mém příběhu. Věci jsou mnohdy úplně jiné, než se zdají. Někdy může být takový člověk daleko nestabilnější a nebo strádat tom, co by považujete za samozřejmost. Jako například zdraví, ať už to tělesné nebo duševní, opravdové kamarády, rodinu a opravdovou lásku. Nebo takový člověk může být těsně před koncem svojí cesty. Vždyť i tyto různé aplikace zachycují jen momenty. Že pokud vás někdy popadne splín z podobných výjevů, berte to s kočičím klidem a nadhledem. Svět je složitější než myš a miska. Ale klid je pořád stejný. Tak přátelé, až příště uvidíte něčí dokonalý život na obrazovce, nezapomeňte, že i my kočky vypadáme důstojně. Dokud nás někdo nepřistihne, jak spadneme z parapetu, tak zase příště, moji milí kočičí přátelé.